因为是认真对谁不见，就是当着他上一次开始不见了。那个什么子啊？那是什么？你去看。老师，老师。啊，你把老师打晕了。我们这边老师考了，各位来参加会。哎，我跟你说，你不要心里跟着这个火，这个有点冷，我先把他们拿走。你那老师不会这件事啊？Ale pro támhletu blondýnku, která kvůli mě platila vstupný, jinak by šla pryč. A bude to pro Anu, samozřejmě, a je to známka. Thank you.
Kluci, byla to dneska s námi. Děkuju. Pomalovali jistě, se chvílíme do konci. Nás tady čas. Slíbil borců, odkud to bylo. Pánové, vy jste tady pokory celou dobu. Já jsem vám slíbil něco pro motorkáře, něco metalovým.